Někdy můžou i malé věci způsobit velké potíže. Vyzkoušej si na vlastní prsty, jaké to je, když s tebou život nejedná v rukavičkách. Podej pomocnou rukavici. Podpoř nemocné s revmatoidní artritidou. www.revmavizva.cz. My se teď nacházíme v šatně u Ivy Pazderkové, kam nám dovolila nahlédnout, takže vlastně vidíme doslova do zákulisí, trošku vlastně i do Iviny herecké kuchyně, tady se připravuje na představení, na zkoušky. O tobě jsem slyšel, a je to už tady vlastně vidět, že ty nejraději relaxuješ tím, že pleteš. Jestli teda tohle to je to, co ti vytvoří nějakou mentální nulu, která ti dovolí vlastně pak stoupat v těch emocích někam. Mentální nula, to je to, čeho se tady snažím všetně pokaždé dosáhnout a paradoxně pokaždé se mi to podaří. Tady vidím, že máš opravdu nějaký náročný steh. Ano, díváš se na rubovou stranu, ta lícová je z druhé strany. Je to bude opona? Je to herinková kost, ne. Já jsem se rozhodla, že dnes tedy nejen tak z Bůh darma, ale upletu dárek, který by teda měl být překvapením, ale já to prozradím. Ten dárek bude pro tebe, Jakube. Ne. Je to pro tebe. Pardon, to ale není domluvené, teda, když to špatně, protože... Já vím, že by to mělo být překvapení, nemělo by se to říkat. Nicméně tohle to bude šála pro tebe. Já myslím, Jakube, že když se tak za 3/4 roku stavíš, tak bude šála hotová. No a zatím se můžeš podívat, jak je hezky zpracovaná. Je to alternativní hladce a bude hřát minimálně na těch místech, kde je vlna. Já jsem moc zvědavá, jak si s touto hozenou rukavicí poradí Juravy Orál.